chodí potom Vlachovice, ale dívejte se, jak se ten Staňa rozplývá, jak těm děvčatům říká, že on má opravdu ty všechny zkušenosti, které rád předá. Závodníci na místa, připravte se. Pozor! Pořadí třetí útok v kategorii ženy. Hasičky z Lizovic už se noří do gáně. A vidíte sami, že proudařka na pravé proudu to neměla vůbec jednoduché. Dokončíme. A dokončili, tak to chce přátelé potlesk bez nás.